Lidi, tamhle na té silnici jsme byli dol a tam hledem nahoru. Jupí. No a tudy takhle se jde nahoru. Ach jo. No a teď jsme v takovém hezkém prostě bukovém lese. Ta písek je někde už tam, ale jsme po lese. Ale prostě s babičkou s dědou. Jsem tady s taťkou. To je nádhera. Fajn, ozvu se vám, až budeme úplně nahoře. Ahoj. A lidi, kdybyste chtěli vědět, kudy se chodí nahoru, tak tudy. To strašný krpal, no, tamhle už je hořejšek, ozvu se vám, až budeme nahoře. Čau. Lidi, tady jde normálně prostě nějaký random borec, prostě jde skákat z padáku, já vám to ukážu. Už letí.